Ahoj. X-Fire Cross Pipe Mod je název věcičky, na kterou se podíváme dneska. Je to mod s možností regulace výstupního napětí a když je to pipe mod, tak to bude trošku podobný fajfce. Jdeme se na něj podívat. X-Fire Cross Pipe Mod je dodávaný v dárkové kartonové krabičce. Tady jsou ještě některé nezbytné údaje o výrobci a výbavě. No a krabička je takto vysouvací. A uvnitř základní návod v angličtině, vlastní tělo módu X-Fire Cross, prodlužovací nástavec, ve kterém je ještě vložena baterie Trustfire 1200 mAh 18350. Tak, co nám tento mod nabízí? Nabízí nám regulaci výstupního napětí v rozmezí od 3,2 do 4,8 V. To se provádí tímto otočným prstencem. Další věc, součástí je BCC Clearomizer, speciálně upravený pro tento mod. Pyrexové sklo, komplet nerez. Podíváme se na něj později. Mod je možno provozovat s baterií 18350 či s použitým nástavcem k baterii 18650. Mod je osazen EGO závitem, klasickým 510 závitem, takže lze opět provozovat zařízení, která mají jak EGO, tak závit 510. Baterie se vkládá po odšroubování tohoto víčka. Pokud celý mod takto prodloužíme, máme jej pro použití s baterií 18650. Takto. My si jej teda vyzkoušíme s baterií, je tady hrana, s baterií 18350, takže baterii vkládáme plusovým kontaktem dovnitř tubusu, víčko opatřeno nezbytným otvorem pro odvětrání bateriového prostoru. Po našroubování se nám přihlásí elektronika krátkým zablikáním. No a takto je vlastně mod připravený. Regulační kolečko je opatřeno červeným značením oproti značení na módu jako takovém. Jsme na nejnižším možném napětí, které je 3,2 V, a postupným otáčením zde máme stupnici, kde je označeno 3,2, 3,8, 4,3 a 4,8 V. Mezitím jsou ještě další čárky.
No a oproti tomuto bodu na těle módu si takto nastavujeme napětí výstupní, až dojdeme k nejvyššímu možnému, které je 4,8 V. Můžeme si i takhle zběžně ukázat, co nám to ukazuje. Takže máme nejvyšší hodnotu 4,77, mi to tady ukazuje, a postupným snižováním se dostávám až na nějakých 3,17 zde na poloze 3,2 V, takže to i téměř sedí. Nějaké rozměry ještě si dáme. Myslím, že mód budeme moct zvážit jak samotný, tak s použitým atomizérem, clearomizérem BCC Cross. Takže takhle to máme 133,5 gramů. Použijeme-li atomizér, dohromady to máme 165,4 gramů. Měření rozměru jako takových. Základnová trubka pro baterii 24,8 mm. Výška s použitím baterie 18350 63,16 mm. V případě, že použijeme baterii 18650, přičteme k této hodnotě ještě dalších 30 mm nástavce. Průměr spodního osazení s ovládacím tlačítkem je 15,5 mm. No a vezmeme-li tuto délku kompletní i s použitým atomizérem, je to opravdu orientačně nějakých 125,5 mm. No a myslím, že pak už si můžeme změřit pouze samotný atomizér s použitým drip typem, který je teda pevný, to si ukážeme, téměř 76 mm. Takže to jsou základní míry. Ukázali jsme si, jak tedy ovládat výstupní napětí. Elektronika je chráněna proti nechtěnému stisku v kapse, v kabelce, kdekoliv 5 klikem klasickým, takže po 5 kliku máme mód uzamčený a následným 5 klikem máme opět mód odemčený a můžeme jej používat. Materiál nerezová ocel, leštěno a signováno nápisem Cross. No a zde jsou pouze ještě signovány rozmezí nastavitelných hodnot výstupního napětí. Tak, atomizér. Atomizér je klasického typu BCC, clearomizér tedy. Plnění se teda provádí po vyšroubování spodní základny, nakápnutí likvidu do nádobky. Nádobku lze dále rozebrat ještě na vlastní tělo, jinak vše z nerezu, pyrexové sklo, průzor do tvaru kříže,
No a to by bylo asi z této strany vše. Drip je součástí této základny. Takže našroubujeme zpět. Použity jsou klasické hlavy do žhavící hlavy, které jsou určeny pro kangr, pro tank, takže jednoduché řešení výměn hlavy. Vyšroubujeme starou, našroubujeme novou a máme připravíno. Odpor této hlavy napsáno 2,2 ohmu a skutečně jsem i 2,2 ohmu naměřil. My si tedy vlastní atomizér naplníme, takže plníme opatrně po stěně. Obsah by měl být něco kolem 2 ml. Tak. Zašroubujeme spodní základnu. Necháme nasát knoty. No a budeme moct vyzkoušet, jak to bafá. No a je připravíno, nasáknuto. Jak to držet? Je to jak pro leváky, tak pro praváky možný. Každopádně možno takto. Atomizér, respektive klíromizér, kouří, jak je u protankového systému zvykem, takže dobře. Dobrý. To jsou věci, kterým opravdu není co moc dodávat. Zkrátka to kouří tak, jak má. Se ještě mrkneme tedy, jak se to drží, když to máme v té větší verzi s baterií 18650. Teď tak koukám, i to se může stát. Nezapomínat dávat pozor, baterii jsem otočil, takže plusovým kontaktem dolů. Tak. No a pak z toho máme takovýhle kříž. Nebo to můžeme takto otočit. No a vlastně se to dá držet i za tu delší spodní základnu. Takhle je to příjemnější. Regulace napětí. Měl jsem zde nastavených nějakých 3,8 až 4 V. Když tomu dám plné napětí, tedy 4,8 V, tak bych řekl, že už je to zbytečný. Takže takto s baterií 18650
A takto s baterií 18350. To je X-Fire Cross Pipe mod s variabilním nastavováním napětí. Já se loučím, mějte se pěkně a u dalšího videa se budu zase těšit. Čau.